normálně mouka. Co kámo? Ty ty jsem celý mokrej do tohle nám zapotřebí. No téma aplikací už je asi každý vlastní. I našemu produkčnímu Lukášovi. Ano, jsou to pranky. Prostě aplikace, se kterýma můžete nachytat svou rodinu, kamarády, no prostě koho chcete, a to nejen na Apríla. Na mobilu jich existuje spousta. Většina z nich už je dost profláklá. Platí to i o triku Scary Prank, který zažíval svou slávu už v dobách, kdy byl internet ještě v plenkách. Je to v podstatě jednoduchý. Svojí oběti dáte do ruky mobil, on se pekelně soustředí na to, co se tam děje, protože to je hra, u které se musíte fakt hodně soustředit, a v jednom nečekaném momentu na ní bafne nějaká zombice nebo jiná příšera. To je v té ruce, to je jeden. Už tady se zvědět, tady dvěží a... I dneska se ale najdou lidi, kteří se touhle apkou nechají nachytat. Druhá pranková apka je už o něco promakanější. Jmenuje se Dude Your Car. Překladu něco jako ty vole tvoje auto. Je to v podstatě takovej grafický editor. Pomocí něhož dáte na fotku auta nějaký škrábance, ťukance nebo třeba botičku. No a upravenou fotku pošlete majiteli a pak si jen už užíváte výbuch zoufalství a hněvu. A nakonec stará dobrá klasika, ale v novém kabátě. Prank call v mobilní aplikaci. Vyberete téma, třeba tohle je dobrý. Proč voláš moji přítelkyni? Pak jen zadáte telefonní číslo a aplikace už sama kamarádovi zavolá. A celou konverzaci nahraje. Psst, poslouchejte. Dobrý den, Čtvrnka. Ano. Dobrý den, někdo z tohohle čísla neustále volá mé přítelkyni. A já bych rád viděl, proč jí voláte. Mohl byste mi to prosím vysvětlit? Asi omyl, protože já tady z toho čísla... Co ti myslíte, že jste to nebyl vy? Tak jo, já volám přímo na číslo, ze kterého má přítelkyně přijímá tyhle hovory. A vy jste to vzal a chcete mi říct, že jste to nebyl vy. Tak, no, tak proč ji voláte? Prosím vás, protože máte špatný číslo. Jsem si tím 100% jistý. Tak poslouchejte, moc mi na tom záleží a fakt potřebuju vědět, o co jde. Protože jestli má někoho jiného, tak to ani nechci vědět. Prostě konec a hotovo. Jak dlouho se scházíte? To je neuvěřitelný, jak jsou některý lidi naivní. Ale jedno varování. Používejte apku pouze na lidi se smyslem pro humor. Abyste pak neměli nějaký oplejtačky. Ono totiž nahrávání lidí bez jejich souhlasu není úplně fér. Prosím. Jakou pizzu? Já jsem si žádnou pizzu neobjednal.